Zdravím z Alp, z vesničky Kurzras, která už je pod náma. Míříme na chatu Bella Vista a zítra se pokusíme o výstup nahoru Vejskugel, který je vysoký 3700, kolik? 3730 metrů. Máme dneska 24.9. Takže takový skoro podzim. Takové jezírko tady máme. Aktuálně máme 3 hodiny. Za 2 hodinky jsme na chatě a dáme večeřu a zítra půjdeme na vrchol. U chaty to možná nejspíš bude pocukrované, protože včera sněžilo. Včera nám tam připadl sníh. Měli jsme původně v pátek, ale kvůli počasí jsme to posunuli o 2 dny. Výjimečně nejdu sám. Tady s kamarádkou Ritou. S brzákem. No, měla koleno špatné, ale jak vidíte, statečně šlape. Teďka jsme měli 300 metrů výškových takový strmý úsek. To bylo na prověření kolena. A dobré. Takže až budeme dál někde u chaty, se asi ozvu. Cestička je, jak vidíte, taková na pohodu pro auto. Takže fouká severní vítr, celkem ledový. Ale zítra už by tak foukat nemělo. Chata je nejspíš někde tam nad nama. Aspoň podle lanovky. Chata dáme. Na chatu nám chybí ještě 500 metrů zhruba výškových. Takže jo. Tak ahoj. Mám tady pokračování výstupu na chatu Bella Vista z vesničky Kurzras, která je pod náma. Naposled jsem natáčel tam u toho jezera zeleného, takže jsme zdolali asi za 3/4 hodinky takový kus. Chatu vám teď nenatočím, ta je jak kdyby tady za tím horizontem. Tam máme rytku, která šlape. A na chatu to máme nějakých 150 výškových metrů, takže to už je kousek. Takže na chatu to zvládneme. Se těším na večeřu. Cestička je taková kamenitá. Teďka nám naštěstí nefouká, ale jinak fouká celkem ledový vítr. Je tady místy i snížek už.
Za náma jdou 2 lidi, vidím. To pěkné, jak je to pocukrované. A šlapeme. Aktuální výška 2750 metrů. 4 hodiny. Zítra má být téměř jasno, takže se večer půjdeme nejspíš podívat na západ slunka. Vám ještě natočím. Tady je ukazatel. Jo. To je dost. Ještě. Na to, že to je 150 výškových metrů, že? Ne, 30 minut. No, to zní. A vejskůpl tady je. To divný. Google tady je. No říkám, ale že Tady půjdeme zítra. fakt tudy má půjde? Jo. Oni říkali, že se tam sejde trochu, tak na to večer mluví, já ti to ukážu na mapách. A teďka jdeme tady na tuto chatu, 30 minut, která je tam. A Google pak půjde nejspíš tady, tam navrch, na ten hřeben. Jo. Ježiš, to se budem škrábat tam někam nahoru. Jo, určitě. Já ti to na chatě ukážu. Tam na ten hřeben, tam se na ledovec a pak už půjdeme po ledovci. Jo, tak to bychom šli teda úplně jinudy. Jak ono se to dá jít i tou sjezdovkou, ale... A já jsem právě, Ale- že se jde tou sjezdovkou, tak jsem jako zhodnotila, že půjdeme tím samým. Jo. Možná se to chodí v zimě tou sjezdovkou, no. Ne, to jsem četla normálně v průvodci. Normálně v létě, jo? No. Tak ono se dá jít i tam, jakože pak ono vlastně vyjdeš na hřeben někde tam a pak jdeš po tom hřebení. Jako mrknem na to na mapách, co bude Jo, mrkneme ještě na to. co bude lepší. Takže jsme se vyšli podívat nad chatu. 200 metrů nad chatu zhruba. Tady už je trošku víc sněhu. Ale počasí je úplně nádherné. Už jdeme k chatě na večeřu. Vrchol vidět nejde. Ten je za tímto hřebenem je vrchol, který nevidíme. Tam ten vrchol má zhruba 3,5, ale to není ono. Tak se vracíme na chatu. Jsme ve výšce 3056 metrů. Takže aspoň budeme trochu aklimatizovaní na zítra.
Za mnou jde Dita, zkouší sestup, dobré? Já jdu cikcaky dolů. Tak se těšte na chatu. Tak, videjko z chaty. Chatku máme v rekonstrukci. Je tady spoustu nářadí, nebo co to je? Stavebního materiálu, ano. No, jak si říct? To jsou nějaké asi šateny. Tady je sauna. Sauna. Jo, je to žena. Savníčka. Jo, nádhera, no. Takový sud. Teráska. Celkem velká chata a zvenku nic moc, ale vevnitřku je pěkná, to vám natočím. Kurz záraz. Stejně jsme došli, skoro hodinu a 30 to máme gautu. A na Vejsku Girl tady značka není, protože se jde trošku níž. Na Vejsku Girl, tak. Tady je otužovací káč. Člověk vyleze ze sauny a jde se otužit. Fakt jako zimně si myslím, že nádhera tady, no. Ty se kocháš? Já že kde jsi? To je relax. Vám natočím chatku z dálky, ať vidíte, jak je velká. Tady máte chatku v celé své parádě, říkám, je v rekonstrukci, tak to vypadá všelijak. Zimně jsem sem chtěl jet s mamkou, takže on to funguje tak, že dojdeš tam lanovkou, přejdeš kousek, to je asi 100 metrů, vyjedeš lanovkou až tam nahoru, to teď nejde vidět, a sjedeš tady k té chatě, ta sjezdovka vede asi 10 metrů od chaty. Tak, západ bude. Nádhera, sama jsme došli z údolí. Takže jdeme
dát sprchu, večeřu a taková ta klasika. Tak ahoj. Tak, tady mám video z vnitřku. Tady jsme přišli. Tady je klasická šatna na boty. Toto hřeje, mimochodem to úplně čumím. To fakt jo, boty vyhřáté. Moc lidí tu není, dneska by tu mělo být 8 lidí. Tady jsou přezůvky. Lana, cepíny, klasika, ne? Tady mi bundy. Záchody, WC, tam se na záchod. Takové pěkné záchody. No, jo, fakt. Pěkné. Umývadla, jo. Fajn, jako ve vnitřku ta chata. Fakt pěkná. Jako. Tady jsou, jo, pisoáry. Tam záchod, určitě tam vypadám, co tak byl. No. Hello. Hello. Tady je recepce. Hello. Tady je jídelna. Máme večeře, co tak si stá na večeři. Hello. Tak a tady máme pokoj. Na patře máme kde mám ten pokoj? Tady máme kde mám ten pokoj? 7. Tady máme náš pokoj a tady je sprcha. Myslím, že tu nikdo není. Záchod, to je zase umyvadla. Záchod, umyvadlo, krásný výhled ven. Tak jako na jezero. Záchody? Ne, to jsou sprchy. Takové fakt sprchy. Teď je teplá, je fakt super. Hodně sprch, no to je sprchový kout. Tyjo. Chceme právě doma dělat sprchový kout. Tento je menší, ale to je nádhera. My to chceme bez vaničky teda. Všude jsou sprchové kouty. No. Takže tak a teď, to nejlepší nakonec, je náš pokoj. Jinak na vrchu jsou další pokoje. Jo, ale když můžeme se mi podívat, když jsme tady. Pokoje, jo, postele. A ještě se jde navrch. Jo. Fakt velká chata. A tady jsou vlastně velké společné noclehárny. Fakt to je pěkné, no.
se nelíbí, že a jen u těch v tom pokoji je fakt umyvadlo, no. Schody. Jdeme opatrně. A tady je náš pokoj. Topeníčko. Takže tak. Takže tady pokračování z výstupu na Vejskugel. Máme 7 hodin. Akorát vychází slunko. Tam. Tady mám meditu. Cesta je taková neprošláplá. Tady nahoru na hřeben, potom jdu na ledovec a na vrchol. Takže snad to půjde. Jsme ve výšce 3080, takže ještě nějakých 700 metrů. Dobrý. Asi jo. Tak máme tady pokračování z výstupu na Vejskugel. Počasí úplně plná špica. Jsme ve výšce 3200 metrů. Toto je vrchol. Tam míříme. Půjdeme tady za to a tak po hřebeni na vrchol. Teď jsme tady přelezali takový hřebínek. Úzký, ale dalo se to. Sněhu je tady. Božíme se jako docela. Tady jsou vidět moje stopy. Máme 10 hodin. Takže je to relativně ještě dobré. Nefouká, nádhera. Jdeme 5 hodin z chaty. Tam je vrchol. Jde vidět kříž trochu. Takže tak, až budeme dál, tak se ozvu, až budeme tam v údolíčku. Při našem pokračování výstupu na Vejskugel jsme ve výšce 3550 metrů. Máme 4:45. Mobil, jdeme bez batohu, ten jsme nechali níž. Takže teď natáčím mobilem. Každopádně počasí bezvadné. Počasí je furt špička. S časem může to trochu horší, ale 150 metrů výškových už jenom. To už prostě dojdeme.
nejspíš k autu dojedeme za tmy. Takový výhledy. Pošetřím baterku, ať mě vyjde ještě jsme na vrcholovku. Tak zatím ahoj. Zdravím Escogel 3717 metrů 1256. Jsem tady sám. Vždycky to troufala na tady ten lezecký úsek bez lana. Protože lano jsme nechali kousek níž. Takže tak. Čas kvapí. Každopádně dneska udělal pohodlně. Doufám, že se to podaří a je dolů. Ještě relativně za světla. Jo, snad to jde. Neuvěřitelných 6 hodin, došli možná i víc, 6,5. Ale jsme tady, počasí je nádherné. Escogel 3738 metrů. Takže tak. Takové video z vrcholu. Kříž. Na ten mobil nevidím. Takže nevím, co z toho bude. Každopádně mám ještě fotku, takže ahoj. Tak přináším video z výstupu z hory z Escogel. Máme 14, sestupujeme po ledovci. Jak vidíte, jsme vzorně navázaní, lano proplé. Takže, protože já už jsem zaučil do trhliny po pás, naštěstí dobrý, nic se nestalo. Jdeme pěkně vzorně, sestupujeme z vrcholu. K autu dojdeme asi za tmy, ještě budeme přelézat 300 metrů hřebínek. Takové dvojkové lezeníčko, takže až budeme zatím, tak už budu úplně v klidu. Ledovec už máme projitý, já jsem to tady pošlapával, to bylo nic moc, to nepříjemný pocit. Teďka už je to projité, takže už to je mnohem rychleji a tak je člověk klidnější. Chybí nám se stoupit, kolik jsme, 3300 metrů jsme, takže nám chybí se stoupit nějak 1300 metrů, takže ještě je to dost a hlavně to bude dlouhý sestup, protože ještě budeme lézt ten hřebínek, pak už to půjde rychlo. Na ledovci to jde celkem rychlo. Vidíte, kolik sněhu čerstvého. No. Tak tady napadlo, a to už je sedlé, napadlo tady skoro půl metra. No. Výstup se podařil, naštěstí. Už jsem v tom moc nedoufal, ale všechno jsme zvládli, takže dobrý. Jitka jde přede mnou teďka, jde statečně. Už je taky těžší k autu, takže jde dobře. No, vrchol tady vidět nejde.
Ne, on je zatím, ten vrchol je zatím. Takže tak, takže asi vám natočím kurz raz, jak budem v té vesnici u auta a pomalu se blížíme do finále. Po mě čeká ještě 9hodinová cesta dom a zítra do práce, no. Takže bude to náročné, ale hlavně, že je vrchol. Tak jo. Tak se mějte. Ahoj. Takže tady přelézáme hřebínek. Jak jsem říkal, nějakých 400 metrů, jsme zhruba v polovině, bych typoval. Tady je to takové, člověk musí opatrně. Protože je to úzké. No, tady budu potřebovat 2 ruce. Takže takové mixové lezení, no. Je to docela nepříjemné, občas vzdušné. Takže budu potřebovat 2 ruce, takže to vypnu. Čau. Tak, rozhodl jsem se, že to přece natočím. Tam to je takový speciální držáček, který upevněn na batoh. Tak, nevím, co tam bude vidět. To uvidíme asi až. Tak, to se uvidí asi až po, jak to budu toto. Tak, možná uvidíte pád a následnou smrt v přímém přenosu. Nevím, co z toho bude, uvidíme. Odbrat sem. No, to je asi jedno. Uvidíme, co z toho bude. To zkouška. Tak jdeme na to. Poslední úsek hřebínku. Když jsme šli sem, tak tady nebyly stopy. Teďka jdeme zpátky, to jsou naše stopy. Takže víme zhruba, kudy jít. Kam dávat nohy. Máme 3200 metrů. Takže ještě 12 metrů dolů. Tak, no tady je to zajímavé. Musí člověk zkoušet kameny, některé jsou volné. No předhledat chyty, potom přenášet váhu. Tak, tady to šla tady. Držíš. Nechtěl bych tady ty padáky se skutůlat. Druhá strana není ani nic lepší. Tak, na kraba. Si to vezmeme klasicky na kraba. Jsou tady jako dobré chyty.
Očividně. Tak. Doufám, že něco vidíte. Tak. Tady ne. Takže tady dolů, tady to je masakroidní. Kraba. Tak. Maximální co záběr. To jsou špičky kamenů. Maximální koncentrace. Člověk má i už 10 hodin na cestě. Takže nerad bych to tady tak. Sledíme tedy adrenalinový. Poslední metry, že? No, tady to bylo krkolomné, no, docela. Takový hřebínek. Vrchol. Jdeš po stopách? Já nevím. Já myslím, že určitě. Že jsme to tady tak lezli. Tady jo. Tady by byly stopy, které nejsou. Opatrně.
nevím. Po předu to nepůjde? Nebo je to lepší? No, tady to bylo krkolomné, no. A už si tam. Tak si dobrá. To je bojovník, Zita, to prostě, to se pozná. No, nevím, jestli mám popředu nebo pozadu. Musíme to popředu. Tak, tady to drží. Tady to taky drží. Tyjo. No, je to tady fakt. Tady to drží pěkně. Tady taky. No, bylo to, no. Krkolomné. Doleva, ne? Tam ne. Tam musíme jít. Pojď doleva. Tady no, tady, tam, tady, tak. Ne, tam, no možná, tady má. Jdu se nahoru. Musím to nahoru. Musím cestu tady. Říká, že nahoru je to lepší jak důle. No jo, ale my jsme to celé museli. Tak, přináším závěrečné video z akce Weißkugel. Máme neuvěřitelných 6:45 večer. Túra trvala dneska. Vycházeli jsme 5 hodin ráno, takže 13-14 hodin zhruba to trvalo. Tady než běhnu do lesíčka vám ještě natočím kurzraz. To jsou tady ty baráčky, hotely přede mnou. Je to už jenom 250 výškových metrů. Takže nějaký, já nevím, půl hodinky maximálně. To tady sejdem. A tím bych to uzavřel. Akce se podařila. Bylo to teda o dost náročnější, než jsem si čekal. Taková túra 14 hodin, to jsem neměl ani nepamatuju.
To snad naposled na Mont Blancu. Nohy už sotva lezou, ale podařilo se, takže je dobré. Čeká mě cesta dom, 9 hodin, to bude zajímavá, takže zítra jdu na odpolední. Nevím, kdy budu spát, asi před odpolední, nebo v práci. V práci se vyspíme, že? Proč bychom to nemohli? Tak, tady běhneme do lesíku, dolů cikcak, tam jdem někde, no. Tam jdem do toho hotelu. Budeme to mít akorát, Lidka je asi 5 minut za mnou. Budeme to mít akorát, než zapadne slunko. Tak jo. Doufám, že se video jako líbilo. Dejte lajčíček nebo něco, koment. A uvidíme, něco zase natočím, zase někam vyjedu. Uvidíme, no. Nejspíš už asi v zimě na lyže. Letos už teďka toto bylo celkem po sezóně. Na vrchu byli 2 lidi jenom. V celé chatě bylo 8 lidí. Takže bylo už po sezóně. To je vlastně konec září je. Takže teď se to tam bude připravovat na zimu. Tady půjdeme cikcak. Tady něco na kolínka. No a už vidím své auto. Chudák o samoce. No, vrchol vidět nejde. To je jasný. Tak jo. Tak se mějte a zas někdy. Čau.